Jo, určitě to mít tak dalšího videa, ten dokážu, to natáčím asi po 20. No, chtěl bych vám ukázat, jak si do OMSI 2 dát Ústí nad Labem a k tomu 3, no vlastně 2, protože ten třetí nevím, jak bude fungovat. Ani já sám jsem tam dokázal do OMSI. No a ukážeme si teda, jak si tam dát mapku. Takže ona se normálně musí přeuložit ta mapa, když to chcete dát do toho, ale nějaký typek byl takový hodnej, že prostě jsem dal odkazy, jo? Takže tady máte nějaký, tady máte mapu, tady máte fonts, tady máte, no prostě ty kraviny, co potřebujete, ale tady máte jakože objekty dole, nebo tady to jsou objekty, to je jedno. A nějaký objekty tam budou chybět, když se budete snažit tam načíst vlastně mapu, tak vám to začne vyhlasovat chyby, že tam chybí nějaký objekty nebo při běhu mapy, až pojedete třeba do Ritz, Trazritz, na Revoluční, tak vám to začne dělat prostě chyby, že chybí tohle. Takže já vám potom dám složku s mýma objektama. No, máme tu autobus s takhle praskou sorku a jako je pěkná, jenom jen na nic, že jako je taková prudká, no, co jsem mi takhle zkoušel, tak jako, jo, řídí se dobře, jako já ten volant jakože nereaguje tak, jak by měl, nebo aspoň mě. Další tu máme Libovy autobus, takhle praskou karosu klobovou, že jo, akorát mě ten kloub tady, já ten kloub nějak mám podělaný, že prostě tady je bílej. No, to je jedno. A Elisbus, Citybus. A ten mi nějak prostě nejde nainstalovat, nevím, čím to je. Ale každopádně mít ho opět v OMSI, tak bych byl rád, protože, a kdybych šel nastartovat, protože co jsem ho tak jakože měl tenkrát, když se dávno v OMSI, myslím, že jsem je natáčel dvouhodinový video, tak tam ho mám, myslím, že dokonce i na tom, na mini jatuře. No, tak, přesuneme se teda do OMSI a ukážu vám teda tu karosku. Jenom tu karosu, protože tady ten mi jakože nevyhovuje autobus, tady ten ani nemám a tady ten mi prostě nejvíc vyhovuje. A ukážeme si teda mapy Ústí nad Labem. Fajn, tak jsme tu. Takže máme tu navolenou teda karosku, já jsem si zabral konkrétně tuhle bílou s těmi znakama praský dopravy. No a nyní se přesuneme do samotného interiéru, jenom ještě předtím bych vám chtěl dát takovou menší radu. Pokud byste chtěli pro tuhle blbou tabulku, tak stačí zmáčknout jenom Alt. A pokud byste chtěli, jakože tady takhle v tom rožku červeným textem, aby tady bylo napsáno zpoždění, jaká je příští zastávka a tak dále, tak zmáčkněte Shift plus Z a ještě jednou Z, ten Shift držte samozřejmě. Dvakrát Shift Z. A kdybyste chtěli vědět i své FPS, tak Shift Z ještě jednou, tady máte FPS. A všechno to vypnete následovným čtvrtým Shift Z. A já se teda zapnu. Přesuneme se do kabiny. Tak, Ečko. Tak, nastartujeme. Zapneme světla. Elko 9876. Tak, zabrzdíme. Dčko. Dáme Ječko. A musíme čekat, než se nám nafiltruje vzduch do naší karosky. No. Mezi tím vám jakoby ukážu, jak si nastavovat IBIS. Takže služba 019902 je na Revoluční. Jednička je na Rijce a trojka je na Sibirskou. Tak, Enter. F3. Tak. A dobrý je, že když vypnete prostě to,
světla, tak se vám vypne i transparent. Že prostě to takhle se zapíná i s tím světlem a to je prostě hláška. Tak, přesuneme se do interiéru. Tak, můžeme vidět náš krásný interiér. Můžete slyšet i zvuk dveří. To je taky hláška. A dobré je ještě, že když se podíváte takhle, tak tady máte prostě i napsaný revoluční, že se jede a takový. Samozřejmě my nepojedeme celou trasu, protože to bylo strašně dlouhé video a já to nechci natahovat. Z důvodu dlouhého renderingu a z důvodu prostě, že by na to nikdo nekoukal. Samozřejmě. Jo, takže to pokusíme se natáhnout tak na aspoň 20 minut. Snad. Tak se tady přesuneme do interiéru a zkusíme se rozjet, jestli se nám dostal vzduch do karosy. Yes. A myslím, že mě se páčí, líbí se mi jedna věc. Když se jakoby rozjedete, tak koukejte na ten zadek, jakoby jak se takhle dá dolů, jo. To se mi prostě úplně líbí, jak se to jakoby, ale předu, jak se to nazvedne. No, jenom ještě jedna nevýhoda týhle karosy je to, že když prostě si tam dáte do složky Unsign, si tam dáte prostě jednoduše prostě zastávky, tak ono to prostě nehlásí. Má to maximálně takovýhle zastávky, já vám to ukážu. A nepojedeme jenom na věc sanatorium, nebo jak nevím, jestli jsem to už říkal. A máme tu takovýhle hlášení, jo? Takže jde to od 3 do 30, ale není to úplně v pořadí, jakože 3, 4, 5, 6, prostě to je to přeskáčku, takže dáme Enter. Konečná zastávka, prosíme vystupte. Dobrá. Ještě tohle, tak jo, hlášení. Teďka první dveře. Uvolněte prosím prostor předních dveří a postupte dále do vozu. Jo. Kočárek. Vážení cestující, uvolněte prosím prostor pro kočárek. Děkujeme. Vozík. Vážení cestující, uvolněte prosím prostor pro invalidní vozík. Děkujeme. Závada přestup. Vážení cestující, z důvodu technické závady tento autobus dále nepokračuje. Přestupte prosím do přistaveného náhradního autobusu. Tohle je láška. A teďka čekání na jízdní řád, to mě dostalo, když jsem to slyšel poprvé. Vážení cestující, vyčkáváme na přesný čas odjezdu dle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. Tohle mě dostalo prostě. Jakože ještě jsem v životě v autobuse neslyšel, čekáme na jízdní řád prostě, ty kokos. Jinak co se týče ovladatelnosti, tak právě dobře zatáčí ta karosa. Jinak tady na Radice Sanatorium lidi nechtějí nějak nastupovat vždycky. Takhle najdeme sem. Je. Ty FPSka, bože. To jste viděli? Tak, teď si to vynulujeme, jo. Já už dále nepojedu. Jo, to je potvrdil Enter. Tak, zastavíme, jakoby, 9, 8, 7, 6, pardon, no, vypneme si motor, zařadíme N-ko, neutral, to by bylo pro dnešní videjko všechno, já doufám, že jste si ho užili, doufám, že vám tento tutoriál byl nějak užitečný a
dalšího videa se zase uvidíme. Mám pro vás točenou ještě matějskou pout, na kterou se můžete docela těšit. Bude tam i booster on a ride, takže se máte rozhodně na co těšit. No a u dalšího videa se tam mějte a čau!